lidi, víte, co jsem si pro vás připravil? Nový povídání o tom, jak fungují určitý příkazy, takže se vrátíme k Linuxový příkazový řádce. Já se připojím na jeden server. Co budeme dělat? Stáhneme si nějaký seznam adres, který na mě útočí, a něco s ním uděláme. Já se kouknu na příkaz last a last b. Já vám nejdříve vysvětlím last. Jo, příkaz last je, kdo se kdy na jak dlouho připojil do vašeho systému. To znamená, že já budu samozřejmě až tady někde nahoře. To znamená, že dneska jsem se před hodinou připojil a jsem stále přilogován. Takže to jsem já. Taky jsem ten systém rebootoval, protože to chtěl nějaký updaty. A tady vidím, že tady byl Aleš. Takže jo. Takže tohle je příkaz, který vám ukáže, kdo tam kdy byl přihlášený. No ale pak máte ještě příkaz last b, který vám bude pustit jenom jako se zvýšeným oprávněním, takže sudo su a já si vytvořím tady nějaký pracovní adresář. Jestli už nebude fungovat, tady už ho mám. Co v něm mám? Jo, tak sem to klidně můžu dát. Takže helejte, last B jako bad, jako špatný přihlášení. Je tady toho docela dost. Tady vidíte, že se to snaží přihlásit pod uživatelem root, admin 2, prostě to testuje, to jsou vyloženě brute force útoky, kdy si vás to prostě nějak vyhlídne a snaží se prostě z různých adres k vám dostat. A tady vidíte, že se opakují ty útoky 2, 4, 6, 7, 2, 4, 5. Ono je to totiž zařízné. Tady mám fail to ban. To teď není naším úkolem. Naším úkolem je dostat jenom tyhle IP adresy do nějakého rozumného seznamu. Takže nejdřív se koukneme, kolik těch adres celkově je. Takže word count minus L, to, co jsem tam udělal, je pipa, tak hele, 4800 různých řádek tady mám. Já si ten last b, teď si teda vezmu první, druhý, třetí sloupeček, jo. AVK print string 3 hele, a mám tady jenom IP adresy, někde se tam koukám, něco nezdařilo, takže mám mimo IP adres ještě tohle, no a teď si to ještě vysortuju a dám tam ten unikátní činitel a teď se kouknu, kolik toho je. 298, to je mnohem zajímavější. Takže tohle z toho si pošlu do souboru Unique IP a teď si ten Unique IP vyedituju, vyhodím z toho tady na konci ten čtvrtek a středu. A ten prázdný řádek na začátku. Tak. No a teď tady mám seznam unikátních adres, který na mě útočí. Co s nima budu dělat? Já nevím. Já jsem vám chtěl jenom ukázat, že si můžete takhle srovnat
a vyhodit duplicity a vytáhnout si z nějakého souboru, co vlastně potřebujete ze souboru dat. Já to dnes občas používám, když potřebuju v Ansible mi dojede třeba 500 serverů a některý z nich nedojeli, tak já si vytáhnu z logu poslední sumář toho, co se stalo, řeknu, kde je failed rovno jedný nebo unreachable rovno jedný a z toho si takhle vytáhnu ty názvy těch serverů a na ně spustím ten playbook znova. Mohlo se to stát z různých důvodů, anebo potřebuji vědět, prostě na který to nejde spustit. Většinou druhý spuštění zafunguje a když ne, tak se mezi těma serverama najdou ty, které jsou momentálně vypnutý nebo už neexistují, nebo se na ně já momentálně se svým usernamem a passwordem nedostanu. To je to různý. Takže to použití toho AVK je velice zajímavý. Já vám můžu ukázat ještě, když tady mám ten soubor, jak rozdělím třeba ty čísla na jednotlivé oktety. Že budu mít první oktet nebo jenom třetí oktet. Teď totiž, když ho dáte bez nějakého dalšího parametru, tak oddělovač je automaticky bílej znak. Mezera, tabulátor, víc mezer. A to on bere všechno dohromady. Takže když se koukneme na to, tak použijeme příkaz cat unique IP, to je tohle celý. A teď si dám AVK a teď -f tečka, oddělovač bude tečka. Mám češtinu? Ne, dobrý. Print string 1 první oktet. Jo, tak co jsem udělal, jo? Říkám, že oddělovač je teda tečka. Vytiskni mi první znak nebo první skupinu, za ní mi dej minus, pak mi vytiskni druhou skupinu, za ní dej minus, třetí skupinu, za ní dej minus, čtvrtou skupinu. To je trochu nesmysl, na to bych mohl použít set. Dobře, tak když už jsme u toho, tak si ukážeme i ten set. Tady to nějak nefunguje. Takže takhle. No, někdy se s tím člověk natrápí, ale funguje to vždycky. Nejhorší na tom je, že ten počítač vždycky udělá to, co po něm chcete. Hele, mějte se pěkně, já to jdu sestřihat a příkazy vám zase hodím do nějakého textového souboru, abyste si tam mohli na to kouknout. A když si připojíte odběry, tak já chci dávat týdně tak 1 až 2 videa. Teď jsem jich dal víc na jednou, páč ten kanál rozjíždím a budu rád, když se budete ptát na něco a prostě to spolu dokopeme. Jo? Ahoj.